Divadelní spolek Duha Hlinsko si pro vás připravil komedii Jaroslava Koloděje Postel pro anděla. Uvede ji už 17. a 18. listopadu od 19 hodin a vstupenky si můžete zakoupit v MFC nebo v Turistickém informačním centru. Zatím se s námi pojďte podívat na malou ochutnávku. Kdo? Ne! Co? Jo! Kdo co? Kričí? Já ho zastřelím! Já ho... Je! Počkej, já si nemůžu zvednout! To hrozný. Prostě to je pořád dokola. Tak víš co? Jestli chceš dneska obědvat, tak si uvař sám. Já nevážím, já prostě spím. Magnetiky ti zaděla Běla a ostatní už se postarej sám, aby seděl. Matko, já mám takový tušení, že Dianka už bude mít zaděláno. Klákališ. Seď, matko, seď. A on si užívá s naší dcerou zatím s tou, kterou jsem od malička vypipla, teď já jsem si s ní tak vyhrál. Do tanečník se mi přihlásil, maturitu má, piercing se mi nechal nastřelit. Já ji teď snad budu muset zastřelit, já ji zastřelím, jestli nepřijde hned dolů. Ty si tady důle spíš. A nad hlavou, přímo nad tvojí postelí, ti ten kanec s tou naší dcerkou dělá to, co? No dělá to, pytlačí, no. A to je z tvý strany skoro spolu účast.